Ty Pikachu. Myslím, že by si rád viděl mýho Pindouha. Fuck off, ten zmrtka. Ty pičo, ten zmrtulítá, kámo, to je strašlivým způsobem, kámo. On si strašně na tebe, zasrápni ho. Tady je ta mrtka! Zhoř! A teď ta žaba se tam ještě probrala, kámo. Fuck off, kámo, no to je úplně zvířecí říše, pičo, vyjebaná, vole. Normální, žij a nechaj žít, pičo.